na místo činu, vole. A zdravím u dalšího dílu, tady jsem minule umřel. V minulém díle. Já si ho mrtvou nevidím, popravdě. Je za barákem, jak kdyby nastaveniště ke mně. Aha. To taky, já už se lutím. Sebe sama. Potřebuji baťochu. Ne, to je zombík. Kurva. Ne, vole, tak nestraš, vole. Za tím barákem teď tam proběh a běží do bambusu. Jo, ale to je hrozně daleko. A zase jsem slyšel tady tu střelbu. To má nějaký azimut 150. 40-50 ho nevidím. No, on je za těma bambusama teďka aktuálně, teď běží tam do lesa, podběží jakoby. Nad šutrama, běží do kopce. Jo, tam. Na věž. To třeba byl někde tady. Jo. Dva hráči. Dva hantři nalevo. Tam je takový barák. Jo, vidím je. Teď vešel dovnitř jeden. Dva tam jsou oba. Jdou ven. To nejsou hantři. Mhm. Taky auky. Oni jdou ale na pobřeží směrem. Ne, tam běhají okolo toho baráku i dobřeti. Jeden je hantr, ale. Jo, jdou doleva. Vystřel po nich, vole. Co? Vystřel po nich a jdou sem. Dobře. Není dobrý kazer doprava, ale to vypadá. Takže ho vidím, tak vystřelím. Mám ještě jakoby doprava. No jo, mojkom střeli. Cože? Už tam po někom střeli, ty zombíky. Jo. Směrem k vodě. No, to už nepřijdou, sraby. Ale jsou tam. Jo. To je zase někdo jiný asi. Vypadá jako tam ten. Jeď ho, vole. Ty vole, to měl štěstí, že se zrovna pohnul. Jo, vidím. To je daleko, ne? Ale... Tak je přikrčený. No, jo, jeden, dva. Jsou dva. A další, jo, tady je další, tenhle, ten no. Hunter. No. Aha, jo. A vidím před náma ty dva. My ho vidí, toho Huntera. Jo, vidím. To je dobrý, naše šance. Teď mi budeme muset oběhnout. Lol. Dobrý, a čekej, jo, oni ho půjdu vybrat. Jdu k jemu. Jsi připravený? Ne. Tak se připravu, vole. Vypadá to, že jdou oba, vole. Na jeden to kraje. Ale kde je ten Hunter, ho nevidím. Ten Hunter je mrtvej, vole. Jo, ale kde, víš? Ano, v té stodole bílý. Už ho vybírá. Nevidím ho. Karo blíž, no. Jo, už jsem ho viděl, už jsem ho zahlíd. Škoda, nemusel si střílet, ale nebo. Jeden dostal ode mě až ráno, brokovnice. Bacha, ten je furt za stodolou. Kde? Jeden dostal ode mě až ráno, brokovnice. Bacha, ten je furt za stodolou. Kde? Jo, tam. Za stodolou pořád. Stal až ráno, není mrtvej. A Hunter je down? Down. Pěkně. Ice! Kurva!
Jo, tamhle. Zas to dalo pořád. Zostal nažráno a není mrtvej. A Hunter je down? Down. Pěkně. Nice! Kurva! Konečně ty píčo, vole, taky něco, vole. Konečně hraješ, vole, něco! Dobrý, budu ti tady toho. Taky, mám several damage, krvácím. Vůbec nevím odkaď. Jsem se zkusil ožetřit, ale nevidím to moc nadějně, vole. Vůbec nevím odkuď. Potřebuju asi to. Ten větší medkit. Jo, ne, to je pes, nevím. Fakt netuším. Ale furt krvácím, vole. Piči, vole. Počkej. Už nekrvácím, dobrý. Zůstaň skrytej, okay. Zůstaň skrytej. Vůbec nevím, ale. Ty vole, já můžu jen tak běhat a pocházet, vole, to je špatný, vole. Mamác! Nuly zasraný, vole, kurva. To by zas byl kill a smrt, vole. Nevím vůbec, jako. Ale když jsem ho vybíral, tak mě trefil stejně. Muselo být hale hodně daleko. No to bylo, ale... Že to bylo jakoby spíš, nevím, z páže, podle mě. Protože já jsem byl krytej, že jo, když jsem ho vybíral, to je jistý, jakoby... Od té strany, co jsme přišli, takže... Nejdivný, že by mě stejně postřelil, vole. Nic, každopádně, já budu potřebovat morfín a... A tr. Je už u nás, tady kam mířím. Víš, kam mířím? Tak tam je. Jo. Půjde sem. Je to Hunter level 1. Jsem ho viděl skrz book. Víš, že jsme tady. Nás bude chtít nějak obejít a vychytat. Já jsem tam zranitelný, vole. Ale už je tady, už book, je to outlaw nějaký. Připrav se, jo? Mhm. Už jde po schodech. Macha míří tam kam... Míří tam, ale nechoď tam, nechoď tam, míří tam. Či nechci ho tady přijít, no takhle, chci ho nech přijít. Nabí. Míří tam, ale nechoď tam, nechoď tam, míří tam. Či nechci ho tady přijít, no takhle, chci ho nech přijít. Nabí. Na chylo! Já je frm rečo! Mlák bar! No, to moc není ruský, ale... We are friendly! Frum rečo, Allah akbar! Ja, Allah akbar rečo! Macha, on tě vidí. You Allah akbar rečo! Allah akbar rečo, we are friendly! Don't shoot, please! We are angry! Where are you from, girl? Ty ve zasraný desink, vole. Macha, furt tam je. Já vím, ho vidím. Prostě. Já ho vidím. Hey girl, how old are you? Teď tam není. Můžeš to zabrat, ty schody. Ne, bacha, je tam, je tam. Ty vole. Vole. To je, furt tam se vrací, jo. Na něho udělám fintu. Jakou? Teď je pryč. Je, šel ven. Obíhá to? Bude pod balkonem, jakoby. Už je zase tady. Bacha, už, ty vole, už je v mezipatře. Už je tady, půjde sem. Vole. Pěkně se tam štěkáte. Nechá, jde sem, je tady! Pade, ale krvacím. To už je tři, ne? Teď já to mám říct. Nejde, jsem mrtvý, potřebuju ten. Jdu, hlutí, tak uhni. Snad to bude mít, jdi pryč.
To jde se ošetřit, nejde jo, ty vole. To bohužel ten týpek nemá to, co potřebujeme, aby jsme ušetřili Kubu. Ještě zkusím prozkoumat tohle, od kterého mě vyrušil předtím. 40, u toho domečku běží jak plašený vole. Ha. Střílím. Střílej. Střílí někdo, ale ještě někdo střílí. Jo, ještě někdo střílí, bacha, bacha. Od toho staveniště, jak tě zabil. Azimut. 70, 80, vidíš? Čumíš sem, ty pičo. Jdu opatroní jíže. Mhm. Zabil jsi? Ne, ale dostali, myslím si. Tam ten furt pokračuje, vole, jako mi nic. Tam toho kriploida nevidím, vole. Jo, je tam na rohu plotu. Teď je na druhé straně plotu, bacha, on v tom křově, není vidět. Nevidím ho, ale to je jedno. U těch zombíků, ne, jakoby. Běží k němu zombík. Hm. Kde je ten druhý kriploň? Tam běžel, jo. To jsi říkal, že střílí ještě někdo, ty vole. To má jaké Remingtona, vole, ten blb. Vidíš ho tam v tom potu? Ne, už ne. Ale ti zombíci nechají, no. A ten je v pasti. Když šel pryč, podle mě utek dozadu, ale jsem si jistý. Ne, neutek. Myslíš, že ne? Jo, ten zombík za ním běží, aha. Hm. Jo, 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 vidím, běží na pravou stranu plotu úplně, na roh. Ale je furt vevnitř. Jo. Ne, není. Ty, oni tam jsou dva nebo co? Hm, taky se mi zdá. Ne, to je zombík, vole. To bylo, ty vole, wow. No je tam, pod tím stromem, za tím zeleným, teďka je u pravý strany toho plotu. Dá ho nové, odsaď nemá šanci trefit, bohužel. Může tam jebe zombík, vole. Já ho tam vidím, tam běhá podél plotu pořád. Má jdu pro něj, vole, mám těch málo nábojů. Tak ho krej, ať neuteče. Wow. Aha. Je tam. On to zkouší, tak... Aha, za mnou, týpek. Co? Na staveništi za mnou. Hej vole, ne. Jako nahoře, jo. Jo, to je ten, co jsme po něm stříleli. Ne. Ten druhý. Tady je bedna, vole. Tak proto tam střílel po někom, vole. Ty vole, kurva. Kurva. Moje chyba. Tady někde seká, já ho nevidím, vole. Ten zmrt, jo, tam je. Ale tam za chvilu popada plot. Ty vole, taká dobrá gana do píče. To karev, ty vole. Je tak pičo 762. Mm. Jaký byl plot, vole? Už není, vole. Ty vole, to je jaký talibánec připostranej, vole. Se zajčistí od zombů, vole. Ty vole, tak to mě sere. Píči, že jsme ho nehlídali, jsme se soustředili. No, 50 bodů hned na zdar, vole. Aha. Takže... Týpek ve stromě je smrtelný asi. Ano, jako vždy jsem pěkně v zarusu, však proč ne? To si děláš aha, kozy už, ale. Co to je? On po mně hodil granát. On po mně hodil granát! Tak jo, vole. Jasně, že jo, proč ne, vole? To se posral, ne? Mně se zdá, že něco hází, vole. Ty pičo, on po mně hodil granát. Tak to jo, ty vole. Vůbec přesně věděl, kde jsem, vole. Co dobrý, vole, ty hráči některý.
A žiješ? Mhm. No tak rád mě rozhodíme, ty vole. No tak mě zabil ten za mnou, že bohužel. Ne? Hm. A já akorát tak trochu nic neslyším, vole. Já jsem to věděl, že on tam půjde na to staveniště ten druhý. To byla chyba, no, to jsme posrali. To jsme posrali. Počkej, vole. Zaros. To někdy střílí týpek. Ale jako nevidím ho ani smykem, vole. Zase jsem zaros, jako vždy zaros. Skurvené piču, hra vyjebana, vole, spawny. Skurvené, vole. Pš. Nemám na to, fakt ne. Jako proč jsem furt tady? Můj rád, vole. Já nechci tady být. Aha, aha. Tady hodně veselo, ty vole. Jsem zrovna šel, ale jako mě jenom musím umřít, vole. Já tam mám vyhlídnutou další oběť na věži. Už si pro něj jdu. Aha. Dobrý. Brána. Máme tam v keřích dole. V těch stromkách. Tak jo, už ho vidím. Já ho zabiju. Už ho vidím. Jo. I'm friendly! Hej, kam... Kam běží, vole? Kamo! Běží. To jsem ty buzerante. To jsem ty buzerante. Blbý, co? Blbý to máš, no, kamaráde. Tohle zombici se tady spawnli. Blbíc! Gáš, jak vypadáš? Level 3, vole. Huntero. A jo, pěkné to mám. Sombrero. Gáš, vole, ne, tak... Stoj. Skačové, no. Tak stoj! Já nevím, že ty jsi tady. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Ty umřu, vole, kvůli level 3, vole, Huntero, vole. Pojď, pojď pryč, pojď pryč. Tady nic není stejně, odlognem to. Nemůžu, vole, umírám. Ale tak vypadám přesně, jak jsi ho zabil teď, vole. Kubo? No. Kaš. Já točím, vole. No, teď to mám rozmazaný, ale pěkný. Pěkný jsi kluk. Jsem kluk jak ani. Prostě prachy. Aha, střípl mě asi. Odkaď. Jo. O té prašné. On tak jde po tobě, jde po tobě. Je to Hunter level 2. Ho nevidím. Jo, jde po tobě, teď bude přes prašnou. Má pušku? Má. To je dobrý, já jsem se skoval do keře, vole. Jdu mu dozad. Mě tady hledá, debil. Já už ti jde podél plaže. Jo? Jo. Teď mě asi vidí, vole. Jsi mi ho dozad, dělej! Vydrž. Aaaa, mano faka! Daj bič! Ty vole, takový čuráci. To mu se říká retard magnet, vole, kokote. Moc ne, no. Jsi vlez do kamen, jeníčku, pojď. Já jdu tady do toho. Další týpek. Kde? Běží na blízku se sekerou v ruce. Jo. Potřebuji ho blíž, vole. Jeee, já jsem umřel. Ne. Teď mě bude lutit, ono tobě neví. Aha. Nebude. Další tady týpek. Já už nesmím umřít, jinak ztratím body, vole. No jo. A teď budu letiště AAC. Ono zabil, vole. To je hajzl.
Ježišmarja, co to má za jméno? UND15COV3RD, vole? Teď budu letiště AAC, o co to jde, vole? Jsem se něhovno viděl. Pade. Nazdár! Pozdravuji, vole. No tak to je hodně z toho, hodně silná zbraň, tyhle, tady ta pičovina. Než vydáš. Ty vole, to bude za půl roku, vole, až vydaný. Tak my tady ukončíme tenhle ten díl. Bylo to, já nevím, jak hodně dlouhý, bylo to docela prdel nakonec, takže já vám děkuju za sledování, těšte se zase příště na další pokračování. Čágo bélo! Šílenci.